Scooter. Nepromázná opět scooter. Aje. Ikke. Het zou me wel niet lukken, maar het heeft niet van die dag op haar. Want een zand krijgen voor elkaar. Zdravím všechny, tady Flagancez a vítejte už u 8. Je to fajn, kde budu odpovídat na vaše dotazy, které jste zanechávali na ask.fm/Flagancez. Této sérii ukazujete neuvěřitelnou podporu, zřejmě vás baví a to jsem rád. Dneska si zodpovíme 5 záludných otázek, napijte se vaječného likéru a jdeme na to. První otázka tohoto dílu. Jsi spíše introvert nebo extrovert? Tohle je pro mě neuvěřitelně těžká otázka, protože sám neznám odpověď. Je to u mě komplikované. Vždycky, když jsem si dělal testy, tak mi vyšlo, jsi něco mezi. Sám se rozhodni, jestli jsi spíš extrovert nebo introvert. Ještě když jsem si dělal testy, tak mi vyšlo, že jsem vždycky cholerik. Tudíž nestabilní extrovert, který vybouchne, je to takový vůdcovský typ, šéf, který ale často vybuchuje. A to jsem naprosto já. Možná neznáte ještě tohle moje pravé, já říkáte si, ty jsi úplně sangvinik, úplně chillmaster, vtipný, ale prostě srandovní, pořád se směješ. To jo, ale mám i tu výbušnou povahu, a introvert nebo extrovert. Mně nevadí být sám, uzavřený, nemluvit a vůbec mi ani nevadí být otevřený, mluvit, být mezi hodně lidma, mně nevadí ani jedno. Já se vždycky přizpůsobím situaci a kde se cítím příjemněji, nedokážu určit. Takže mě prostě nevadí nic a to je možná dobře být ve středu těchto dvou věcí, protože mi opravdu nevadí nic. Takže něco mezi, ale spíš se přikláním k tomu extrovertovi. Pokud byste si chtěli taky udělat ten test, nevím jestli ho najdu, ale zkusím ho dát do popisu videa. Druhá otázka, které svátky bereš vážně a které jen tak odrbete? No, já už jsem teď ve věku 19, kdy já vůbec neslavím nic. My v rodině neslavíme jako skoro nic, jako super, Velikonoce, jo, přijde babička, dá nám čokoládu, super, narozeniny, dáme si kytku, dáme si nějaký dárek, co jsme chtěli, super. No, ale já jsem takový ten vánoční typ, dámy a pánové, já jsem ten vánoční typ, prostě rád dělám radost ostatním, takže nakoupím ty dárky, prostě když jsem zastánce toho, že by se dárky neměly dávat jenom na Vánoce, ale prostě když vidím něco hezkého, co by se mohlo někomu hodit, koupím mu to. A samozřejmě udělat takový baječný likér a hlavně jde o to jídlo. Takže tohle je moje odpověď. Svátky, kde je tradicí nějaké dobré jídlo? Tak to neodrbu! Řízky? To se salátkem? To mám odrbat? No to teda neodrbu. Tak to teda sakra neodrbu. Chci mít řízky na stole 24.12. No, takže, když je tradicí nějaké jídlo, nějaký pokrm, tak to se nesmí u mě odrbat. Já jsem velmi jedlý typ. A proto se mi víc líbí americké svátky, protože tam je 4th of July, kde prostě dělají barbecue, mají tam Thanksgiving, že díkům zdání, kde mají prostě toho obřího krocana. Chci víc svátků, kde je prostě jídlo a vaječný likér. Sakra. No takže hlavně ty Vánoce, protože to je tady takový jediný svátek, kde se dělá nějaké jídelko. Perfektní. Třetí otázka. Poznávají tě lidé na ulici nebo někde na nějaké akci či obchodním centru? Potěší tě to? Poznávají mě docela hodně. A nikdy jsem ještě neměl negativní zkušenost, jako že bych potkal někoho a řekl mi, tvoje videa stojí za hovno, nemám ti vůbec rád. Na tu máš jednu čelovku. Na pěstí ještě do zubu. Neměl jsem vůbec ještě takové zkušenosti, potkal jsem se většinou jen s příjemnýma lidma, tak jsem třeba s jednou seděl na nádraží, kluk za mnou přišel a dal mi prostě Semtex a pochválil moje videa, byl jsem v obchodním centru, tam je to asi nejhorší a tam je třeba negativní, když jím a někdo přijde a podobně, ale mě to ani zase tak moc nevadí, já si z toho hlavu nedělám, já klidně prostě přestanu jíst, abych se vyfotil, mě to fakt problém nedělá. Chtěl mi tam pozvat na jídlo i jednou v obchodním centru, to jsem samozřejmě nemohl přijmout, ale lidi jsou na mě hodní, když mě poznají, většinou jsou hodní, ale samozřejmě jsou tam i nějaký negativní stránky, třeba když po mě zvou přes půl Ostravy, to není zrovna příjemné, protože nejsem žádný bernský salešnický pes a párkrát samozřejmě stalking,
to se mi stalo několikrát, jednou jsem takhle šel, prostě jsem měl s Dinou domluvený oběd, tak jsem šel takhle ze školy, no a jdu a projdu kolem takového kluka, který měl brašnu a tam klíčenku, tak já projdu, jdu a najednou za mnou slyším tu klíčenku, prostě jak jde zprava doleva, to slyšíte, že jo, na ní něco měl asi klíče, tak jsem prostě slyšel, jak jde za mnou a já si říkám normálně už po nějaké době, ten borec mě normálně sleduje. Normálně mě sleduje. Vyzkoušel jsem, jestli mě sleduje. Stali jsme u přechodu, u semaforu a prostě už byla zelená. A já jsem stále stál a on najednou šel, přecházel, najednou se zastavil, podíval se za sebe, kde jsem, já jsem tam schválně stále stál, abych vyzkoušel, jestli je to pan stalker pro, jestli má stalker pro z Call of Duty, a nebo nemá. No a byl to typický stalker, pak už mě následoval až teda do té restaurace, kde jsem měl sraz, tam už naštěstí nešel. No, jinak mám pozitivní zkušenosti a lidi jsou na mě strašně hodní. Čtvrtá otázka, od kdy máš dlouhé vlasy? Nevím, jestli už jsem vám to někdy vyprávil, ale moje dlouhé vlasy mají za sebou docela nějaký příběh. Dá se říct, že to je takový trošku mindrák z dětství. Půjdeme zpátky do čtvrté třídy. Ve čtvrté třídě už jsem měl tak trošku další vlasy než ostatní kluci, ale ne tak úplně, trošku pod oči. Byl jsem strašně hezký chlapec, holky mi to chválili, prostě bezvadný, jak se u nás řekne. A jednou takhle učitelka za mnou přišla, dívá se na mě a říká: Melichare, ty máš červené oči, to máš z těch vlasů, kdy se ostříháš, zeptala se mě. To víš, že jo, z dlouhých vlasů jsem měl červené oči, to víš, že jo. Tak jsem přišel za mamkou, hele, prosím tě, mami, učitelka chce, abych se ostříhal, blablabla. Bla, bla. No tak ona zná mě, jak to chceš, a já říkám, hele, tak to trošku zkrát, jak to nemám až úplně pod ty oči. Ona, jasné, vím, co dělám. Dámy a pánové, za 5 minut jsem byl na Václava Klauze. Ježek, skoro žádné vlasy na hlavě. Ze sexy chlápka Daniel Landa. Jo, a Daniel Landa je taky sexy chlápek, jo, jen abyste si dokázali představit ty vlasy, jaké jsem měl. No a od té doby už prostě si nechávám dlouhé vlasy. Radši už dlouhé vlasy, než zase pana Klauze. Radši tak. Takže dá se říct, že od 5. třídy už si to docela pěstuji, pak si to vždycky zastřínu trošku v létě a tak dále a tak dále. A pro tento díl poslední 5. otázka. Z čeho máš největší strach? Toto je docela záludná otázka, ale velice zajímavá. Já mám asi momentálně největší strach z toho, že jsou prostě lidi, kteří už mě 4 roky sledují, podporují mě, říkají mi, že díky těm videím, co dělám, že se mají lépe, mají lepší náladu a podobně. A já se bojím toho, že jednou v mém životě už nebudete vy skvělí jedinci, kteří mě podporují, kteří mě mají rádi, kteří prostě mě přijdou pozdravit, jsou na mě hodní. A že už neucítím tu komunitu kolem sebe, komunitu těch skvělých jedinců, vás, kteří mě podporují, prostě že už si na mě nevzpomenete, že už nebudu natáčet, nebo už na mě nebude nikdo koukat a že vás zklamu a podobně. A taky mám největší strach z nenaplněných cílů, že si prostě nesplním to, co jsem chtěl v životě. Třeba natočit film, který bude mít úspěch a podobně. Nesplněné cíle a to je asi vše. Dobře, dámy a pánové, tohle by pro 8. Je to fajn bylo všechno. Pokud se vám líbilo to, co jste právě viděli, můžete zanechat like či koment, budu moc rád, opět za 2000 lajků a více. U minulého Je to fajn se nechali skoro 2900 lajků, což je naprosto neuvěřitelné. Tato série je skvělá, co se týče vaší podpory, neuvěřitelná. A pokud máte nějaký záludný dotaz, na který se mě chcete zeptat, a chcete, aby tato otázka byla zodpovězena v příštím díle, není nic jednoduššího než jít na ask.fm/flagan.cz a zanechat anonymně tam váš dotaz. Já jsem flagan.cz, jsem moc rád, že jste se dívali na toto video, mějte se krásně, můžete navštívit i popis videa, je tam můj Instagram či trička, ještě jednou mějte se krásně a čau.